Líza vytvoří čestný kodex, aby zabránila studentům podvádět. Vím, že když ho podepíše ten, kdo je nejdrsnější z vás, podepíšou ho pak všichni. Milhousey? Nejdrsnější ve škole jsem tu já. Teď ten nejchytřejší. Milhousey? Nejchytřejší ze všech jsem tady přece já. Studenti pak skládají test podle nových pravidel. Nepotřebují pedagogický dozor. To musíte pořád mluvit jako kantor. Odpověď zní bohužel ano. To je úžasné, každý den je tu klid a ticho jako při chřipkové epidemii. Myslím, že za to si zasloužím extra body. Lízo, obávám se, že všechny extra body jsme ti už dali, ale Vili ti vypěstoval pěknou dýni. Tady máš. Později toho dne si Líza všimne něčeho podezřelého. To je Bartův batoh. On má 100% z matiky? No to není možné. Že by podváděl? Jsou papežovi tweety neomylné? Řekne, že ho nahlásí, ale Bart už je o 2 kroky napřed. Páč, když mě práskneš, bude to znamenat, že tvůj systém selhal. Našel si slabinu systému. Proč nevkládáš tolik vynalézavosti do své práce? Páč bych byl tím, čím jsem přísahal, že nebudu. Tebou.